Tak určitě je to velký zklamání, vlastně prohrát ve čtvrtfinále doma na mistrovství světa a určitě je to velký zklamání. Mám strašně smíšený pocity a určitě já jsem za sebe můžu, že jsem do toho dal všechno. My jsme z začátku chtěli vlastně nevlítnout jako každý zápas a bohužel jsme nedali ty góly a vlastně to myslím si, že rozhodlo to, že jsme nedali ani jednu přesovku 5-3 a zase se potvrdilo pravidlo, když nedáš přesovku 5-3, tak prohraješ. Když Rusové dali na 4-1, věřili jste, že s tím zápasem můžete ještě něco provést? Tak já jsem věřil vlastně, dá se říct celou dobu a já můžu říct sám zase, že jsem prostě makal do poslední vteřiny a já nevím, jaký jiný hráči, ale já jsem prostě chtěl vyhrát celou dobu. Zatím jste porazili pouze Dány a Slováky. Ukazuje to pro vás něco? Tak pro mě to neukazuje vůbec nic, pro mě to ukazuje, že budeme hrát se teda o 5. místo a bohužel určitě ani jednomu z nás se nechce hrát ten zápas, ale je to naší povinností a pro některé kluky, včetně mě, to možná bude poslední zápas vlastně v reprezentaci, takže určitě je o co hrát.